Ahoj, mé jméno je Venty a já vás vítám u dalšího videa a toto video bude ze série Skywars. OK, nacházíme se na první aréně, což je super a hrajeme na serveru Vortex, konečně server pro originální Minecraft, super, konečně mi to funguje. A jak jsem si to všimnul, mám opět novýho skina, jo fakt, tento skin si nechám na pořád, že tady mám úplně snapback dozadu a strašně se mi tento skin líbí. Jsem se ho sám vyrobil, i to tričko se mi fakt strašně líbí a trošku si těším zvuky, ale tady tak neřvalo. A ještě vám chci poděkovat, že u minulého dílu ze Skywarsu bylo velký úspěch a spoustu pozitivních komentářů, což je vážně krása. A první jsem si myslel, že vůbec to není aktivita mých odběratelů, ale prostě poznal jsem, že ta aktivita tam fakt je, že tam je spoustu fakt pozitivních komentářů, což je krása. Doufám, že to bude ještě takhle pojede dál a dál a třeba někdy dosáhneme nějakého pěkného čísla, protože teď mi stouply hodně moc odběry, což je vážně pěkný. Jsem za to vážně moc rád, protože když ty odběry vám stoupnou, tak... Ježíš, já jsem takovej kretén. OK, jdeme do prostřed. A ještě je super to, že už mi začínáte potkávat na serverech. Já nevím, to je možná u takových lidí normální, ale je to vážně takový pěkný, když vás někdo potká na serveru a pozdraví vás. Je to vážně krása. Hele, čau káma, jsem dobře, a jak ty? Ne, on mi dorazí. Aha, tak to byl PvP. Tak se ukaž ty. Uděláme bow skill. Oh, krása, už máme 2 killy. Wow. Doufám, že to půjde jako dál a dál. Že na tom fakt jsou celkem PvPčkaři a já moc takový PvP na ně se k ním nehodím, no. No nehodím jako kození. Ne, ještě já zmou kraviny, ne, na to ne. Si nečekal, kámo, veď. Tak a jestli si mal všimnout další změny, tak Revox, Revox mi udělal novou grafiku na kanál. Jak se vám líbí, napište do komentářů. Chci mu moc poděkovat, protože já ho mám teď něco jako grafika, že mi pořád dělá ty loga. On je fakt takový ochotný, že mu napíšete třeba, kdybyste mu napsali v půlnoci, uděláš mi post grafiku například, tak on vám ji prostě udělá a je to vážně super. Tak a celkem máme dobré věci, takže doufám, že to vyhráme teda. A kolik nás to ještě je, no ještě nás to je celkem dost. Sakra, ale nemáme žádnou zbraň, OK, tak to je to. OK, no, tak to je GG. A potřebujeme strašně, jo, OMG, to tady mám asi poprvé Kde je ten meč? Ty, já doufám, že nepůjdu slyšet rodiče, oni se nějak povídají. OK, takže, tak. Umřeš, parchante. Ježíš, mám se přišel nějaká kamarádka. Co to, kámo? Haha, podal jsem se tě. Ty, ale fakt, upřímně jsem se zlepšil celkem v PvPčku, no, nejsem nějaký PvP extra, že bych to podával něco jako Lenox. Ne, to taky dobrý nejsem, ale to kdybych byl, to bylo fakt super. Ježiši, kde to je? Když ta homa zmizela, ježiš, já jsem úplný kokos. Kokos jsem normální, absolutní kokos, já vůbec nevnímám, já jsem takovej úplně vyhrávaný, ne, nevadí. Tak, doufám fakt ještě, že to vyhráme, protože mám vypadat, že máme vážně jako celkem náskok oproti ostatním, že už máme obsazený prostředek, takže já tady vezmu taky ty 2 kraviny. Tak, super, chtěl by to nějaký krumpáč a tak, a hlavně krumpáč nemám, tak to je vážně super, já teď mám se přišla kamarádka, úžasný, řvou tady jako předsovej barák, wow, cg, normálně gratuluju. Když mi pokazíte video, tak vám nehyru. Ne, dělám se prdel. Děláte si sranu, že tam byl nějaký chuj zakempenej. No to si dělá. To jsou úplně absolutní volové. Oni jsou 2 vedle sebe. Mým bouskem zkusíme tam tu holku. Nebo co? Čau, kamo. Cože? OK, jsme na další aréně, tato aréna předtím nám nevyšla, což je škoda a jdem teda na další. Tak, za chvilku začínáme. 5 sekund. Tak, OK, jsme dole. Tady se nějaký teda kraviny, co tu máme za... No moc dobré věci to nejsou, ale dá se to. Já se musím rozmluvit, 2 týdny jsem nějak nenatáčel. A vydal jsem video konec kvůli tomu, že jsem nějak byl momentálně naštvaný. Že jsem nějak na to YouTube neměl prostě nějak náladu, ale teď jsem zase chytil, což je krása. Tak a doufám, že mi to vydrží. Tak se ukaž, kámo. Jo, to je kámo, co to melu, ježiši, to je. What? OK, no.
Postavíme si k tyjo, ty holky útočí, já myslím, že se holky neperou. To nás možná zabije ještě k tomu. Hej, my ji možná zabijem, Ne! OK, Tsugu kamarádku, máš enderperu, seš vážně dobrá. Že kdo má enderperu je prostě slavnej, hej jo, úplně omega, WTF. Si tě podám, pojďte všichni, pojďte, jdeme fight, pojď. OK, jedna je ryb a ty pojď ty, kámo, teď půjdeš ty. Co to sakra bylo? What the fuck? OK, jsme už na poslední aréně a doufám, že to vyhrajeme. To byl další fail. Prostě na tomhle serveru mi to vůbec nejde, když jdu na Game Team, tak to tam podávám. Veci, OK, docela celkem dobrý to je, máme Electvar's Potion. Ještě nevím, proč to mám v češtině, ale OK, no. Jo, vlastně, já jsem točil něco, jsem chtěl něco si zkusit vlastně. Ale to bylo v singlu, takže jsem se musel dát do češtiny, ty já jsem kreten. Tak. A někomu teď, ježiši, doufám, že nespadnu. A zkusíme, já ho trefil? Tak to bych nechtěl. Tato serveru musí mít výhoda, mít VIPčko, že jak tady koukám, co je tady za kitty, tak to je vážně pěkný. Tak. Jdeme do prostřed. Pomalu končí prázdniny, jdou do komentářů, můžete napsat, jak se těšíte do školy. Já nevím, no celkem trošku se těším, jenom trošku, ale protože hlavně se těším na kámoše, protože teď přes ty prázdniny vůbec nevidím, prostě nevídám je. Celkem je to jako štve, že tak od těch prázdnin, po té prázdnině mi moc přijde takový nuda. Že se doma strašně nudím, no nejsem jenom doma, ale prostě nudím se. Tak. Ale nevadí, teď celkem mi ty prázdniny teď užívám, když už vím, že ta chvilku pomalu končí. Ale na zase škola, no. Školička. OK. Tyjo, polozu nějaké věci, ježiši, jo, to mi chybí. Super, to jsou nové tepláky z Teska od Vietnamců, ale fakt dobrý. OK, jsme full enchantovaný, super. Já moc ty enchanty neřeším, protože on mi dal to, že mám nějaký věci. Tak, tady nevím, proč říkám pořád tak, ale v poho. Tak, zase tak, tyjo, ježiši. Tak se ukažte. Pojď gamere. Ale mohl bych to vyhrát, pojďme. Pojď kámo, jdeme fight, pojď kámo, kde je větší PvP? Ty on mě možná podal. To dáme. Wow, my ho podali. Aha, my jsme asi nejlepší věci, no. Nevadí, podali jsme nějakýho dobrého týpka, nežiši. Super, ten měl fakt nice věcičky, ten má něco věcičky. Já můžu ti říct jednu věc, což prdele. To ti bylo úplně k ničemu a to je poslední? Ne. Ustřílíme ho k smrti, jo, pojď kámo, ty půjdeš. OK, my to vyhráli, wow! OK, toto je všechno z tohoto videa. Podívejte se na sociální sítě, jako je facebooková fanpage, kterou máte v popisku videa, můj Skype, na který si mě můžete přidat, máte ho taky v popisku videa, a na můj Instagram. A pokud se ti video líbilo, můžete dát palec nahoru, anebo subscribe na můj kanál. Když mě budeš sdílet, podpoříme to v mý tvorbě a uvidíme se u dalšího videa. Čus!